František Halas. Kde se vám tam prodají špendlíkové semínko, růžky ptačí, opeklené malinko, rychlost tračí, kůži vody, strach osyky, pírko škody, ententíky, chyceného bycha, mňouky kočičí, zapět prstů ticha, jí a osvičí, usušený sníh, hadí korunky, tečky z berun, tečky z berunky, jenom dírky, do jelota nemají. Nosorožec Emanuel Frinta. Být nosorožcem není snadné, což dítě nebo člověka dost často vůbec nenapadne a nikdy ani zdaleka. Je k tomu nutná tlustá kůže a celá řada různých vloh a ani to nic nepomůže, když není na rybáku roh. Být nosorožcem někdo jiný, například kozor nebo pes, zvládl by to sotva z poloviny a vůbec by se neunesl. Začal by mečet nebo štěkat, urávat packu nebo vít, a kdyby toho musel nechat, stal by se z něho škarohlíd. A svěřit to i třeba krávě, dopadlo by to podobně, z čehož je vidět, jak je správné, víc si sám sebou osobně. Kocour a pes Josef Václav Sládek. Kocour krásně vousy měl, pes mu je až záviděl. V jednom domě spolu žili, od mladosti druhy byli. Jednou, když si kroutil knír, hleděl kocour jako vír. Něm je trochu pyšně víc, milý bráchu, nemáš nic. A přesně vážíš si dosti mojí vzácné společnosti. Jen s mým knírem to je vtip, pochodil bys v světě líp. Přišel požár blaženě. Ležel kocour na sině, až mu oheň kůži sežehnul, pes už dávno na dvůr vyběhnul. Děl, když kocoura tam stih, ty sněl knír a já měl čich. Kočičí dům, Jiří Havel, to jsou rány bum bum bum, kočka staví velký dům. Nevíte kde, vedle stromu, a že nevíte ani komu, přece koťatům, bum a bum a bum. V prvním patře budou bílá, v druhém patře strakata a ve třetím budou bydle všechna černá koťata. Ve sklepě už stojí sprcha na klapičky od bláta. Bum a bum a bum a už stojí dům. Nad chodem je velký zlatý zvonek a ten hlásí do všech stran, pejsku je vstup zakázan. Ale za to mešky, jaký div, můžou vstoupit kdykoliv. Jak taškař napálil taškaře, Jiří Žáček. Kráčí taškař do horní hloty, nese pytel popela, až jaká půna hlupáka ošidí ho zvesela. Kráčí taškař dolní lhoty, nese pytel žaludu, až jaká půna hlupáka, já ho šetřit nebudu. Potkali se na rozcestí, sesedli se k oddechu, co pak neseš? Pytel mouky a ty, pytel ořechů. Taškáři se dohadují, křikem plaší lesní zvěk. Dám ti mouku za ořechy, neproděláš to mi věř. Vzali pytla a šli domů, hopsej se hopsasa. Viděli jste, milý zlatý, takového džumpasa? A když pytle rozvázali, stuhl na tváři, dám ti mouku za ořechy, ne. Dám ti mouku za ořechy, neproděláš to mi věř. Čert vem toho podvodníka, křičí oba taškáři. Sněžní muži, Miloš Kratochvíl, bydleli tři sněžní muži v horských štítech, nepálu. Stekali se, už je štvalo, lézt do prudkých krpálů. Zvlášť když někdy při nákupu zapomněli droždí. Jít zpět z 8 000 metrů, to naštve i zmoždí. Tak odešli do nížiny, do Čech kousek za Prahou. A chození po rovině jim změnilo povahu. Teď, když zapomenou droždí ti tři muže sněžní, vrátí se, i když je fronta, jsou milí a něžní.